Já tu typku jsem si asi nechala. A ty brýle? Hej, Kuba. Ach jo. Jak byl ten den, kdy měl jít paní doktorce na... Kuba, už to jsou plné. Už to tam nevydrží. Dobře, nechci, aby tam nebyli. No jo. Jsme tady. Myslím si, že to je tady. Myslíš, že to je opravdu tady? Jo? Moje stůlka. Přijdou doktoři, ne? Jo. Promiňte, jenom jsme se stršili. Hej, přitouč. Hej, dělej. Tváře nenormální. Ano. Takže. Kde je doktor? No, vy jste doktor. Já jsem paní doktorka, která to bude řídit. Aha, už to pro ní. Pane doktore. Já už jdete. Když vám to tak trvalo. To vy nevíte ani sám. Tady je. Jsem od vody. Jsem prostě pan doktor, který byl ve vodě pančil. Paní miláčku. No jo. Budu čekat, až půjdeš domů. Promiňte. Nevadí, to je dobrý. Tak běžte zatím, pane, čekat do čekárny. To bude v pořádku, není. Tak jo. Jo. Už to bude. Milečku, mám dvojčata. Už to je. Ano, to je. To jde. Neboj se, to je můj kamarád, aspoň že nerozumí. Čau. Miláčku, to se neboj. Jo, dobře. Ale ti jsou tak sladcí. Ta ozdůbka mi vždycky spadne. Ach jo. Tak půjdeme domů, broučci. A až vyrostly takhle. Já se po tobě, tati. Ach jo, nikdo není po mně. Nikdo po mně. Ale ty jsi po tatínkovi, broučku. Já jsem po tobě. Tady jsme spali, jak jsme čekali. Dva? Vážně? To bylo sladké. Druhý díl. Tak ahoj.